se nám pomalu přesmyklo do léta. Co Čech, to muzikant. Téměř v každé vesnici dali dříve sousedé dohromady kapelu a s nadšením zahráli za letních teplých večerů dospělým i dětem ke zpěvu či tanci. Tak dost, to se nedá poslouchat, zahrajem se na muziku. Tak já vás tedy aspoň rozpočítám. Ando, Dodion, Živý, Kopion, Ana, Fika, Levá, Ruka, Sakra, Veský, Zvon. Jsem babička. Babičko, babičko, pusťte nás k muzice. Nakrmili jste husy. Nakrmili. Naštípali jste dříví. Naštípali. Nanosili jste vody. Nanosili. Nakrmili jste koně. Nakrmili. Tak věřte a deset a jste doma. Kde jste tak dlouho byli? U muziky. Co jste tam dělali? Tancovali. Co jste tam dostali? Buchtičku s mákem. Máme to bubeňka. Hurá! Na bubínek zabubnuju, do řady se postavím a vás všechny malé kluky na vojáky vycvičím. A levá, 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 levá. Já bych tak ráda tancovala. To je palec, to je palec, to je figura, to je... Yeah.
jdeme na její domů. Co máte?